Dobrý den, Tomáš Rkovský Remax. Jsem v Hutějovicích a chci vám nabídnout zajímavou nemovitost na prodej. Ten domeček za mnou se sice vůbec nezdá, ale je po vnitřní rekonstrukci, obsahuje dvě bytové jednotky, garáž a ještě docela hezký pozemek vzadu za domem. Pojďme se na to podívat. Po vstupu do domu se ocitám v chodbě, které je přístup do dalších místností. Vezmeme to po pořadě, nejprve do koupelny, pěnový boiler, dvě automatické pračky pro velkou rodinu, zrcadlo, vana a všechno další, co koupelna potřebuje. A hned vedle se přemístíme na záchod. Další místnost by se dala označit za dětský pokoj, ale protože v domě bydlí víc generací, tak i tady najdeme kuchyňskou linku a sporák. Největší místností v domě je obývací pokoj, který plynule přechází v kuchyni, kde najdeme jídelní kout a dvě kuchyňské linky a samozřejmě lednici s mrazákem. Na kuchyň navazuje dětský pokojík, kde je spousta plyšáků, postel, no a samozřejmě nezbytný počítač. Vstup do ložnice je z obývacího pokoje. Obsahuje standardně velkou skříň a velkou postel. Za malou chodbičkou se ukrývá další místnost. Je to bývalá garáž, ale velice šikovně adaptovaná na bydlení. Na pozemek musíme sestoupit po schodech, protože je pod úrovní obytných místností a z tohoto místa vynikne i mohutnost domu. Škoda, že je sníh, jinak je to tady všecko krásně zelené. V přízemí se nachází ještě jedna obytná jednotka 1+1, a podle kláves vidíme, že tady bydlí muzikant. A opět zde najdeme nezbytný počítač a kuchyňskou linku se zabudovanou automatickou pračkou, která je teď momentálně v provozu, takže musím to povídání stihnout rychle. Dům sobě ukrývá i garáž s malou dílnou, která je dost velká i na opravu přední nápravy. Na návsi najdeme kromě kostela, obecního úřadu a od zastávky autobusu něco, čím se nemohou pochlubit i daleko větší obci města. Hospodu má každý, ale vlastní pivovar to už jen tak někdo ne. Jako zdroj základních potravin slouží prodejna jednoty, na velké nákupy ale místní jezdí, jako my všichni, do supermarketů. Autobus tady dětem staví přímo před školou, které se mohou chodit až do ukončení 9. třídy. Právě jsme viděli velký dům pro velkou rodinu a přitom za docela rozumné peníze. Kdo z vás takový potřebuje, zavolejte mi na můj telefon 739 544 145. Těším se na vás v Hutějovicích.